Dneska si zahrajeme takovou už starší hru. Ta hra byla kdysi dost známá a hra je Slender the Arrival. Já vím, Slenderman už je jako trošku outdated, teď už prostě nějak ten Siren Head nebo co si. Siren Head je podle mě dobrá sračka. Jak no tady to skončí, to je jenom se na maximum. Nejde, teď jsem si vzpomněl, že jsem se zase mohl stáhnout do Slenderman The Eight Pages, že? Ale toto má i příběh, protože to je jakoby, plno, jakoby víc jakoby intense. A navíc co můj komp utáhne, což je celkem zázrak. Jo, takže nemůžu se stěžovat. Nice, super, ale teď už je to mnohem lepší. OK, takže jdeme na to. Jo, můžeme spnout. Takže to vypadá, že jsme tady. Nevím, asi nabourali s autem a natáčíme to kamerou, což dává smysl, že jo. Místo toho, abych prostě zavolal nějakýho mechanika nebo tak něco, aby mě to prostě přijel opravit a otáhnout, tak prostě ne, já prostě vezmu kameru a půjdu do lesa. Protože Big Brain. Co je to za pohlaví, ty vole? Tady jsem začal nějaký kroky, začíná se takhle dost stmívat. Aha, čím více přibližuji k tomu domu, tak tím více stmívá. OK. Takže asi do toho baráku hádám. Tady ještě nějaký tělo, ne? Tyhle, to je batoh. OK, what do you hear? Ty prostě chodil na to, že stojí na mobil prostě. Hele, ani bych se nedivil, jestli jsem žena. Jako jestli hraju za ženu, tak se fakt jako nedivil, že to tady celou dobu natáčím. To je nějaké šachulence, vole. Si zahrajem, ne? Ale může se mi ta baterka vybít? Oh, ovladač. Jo, jasně, takže mobily mrtvej, stejně jako já za chvíli budu. Takže to znamená, že musíme najít nějaký charger. Ty kokot! Super. Ty vole, ne. Já budu ve sprintu. Ukaž to. Toho hovno vidím. Já se musím zvýšit brightness. Jenom trochu. Tak. Stejně vidím píču. Co pak? Potřebujeme klíč. Jasný. Ej, jako nějaký světlo, nějakou prostě baterku nebo tak. Aha, jasný, jo, krása. To přečtu. Kurva, co tam chodíš? Chtěl bych to jako dneska dohrát, tady dohodu. Jsem v životě nehrál a chtěl bych to napravit. Se z okna, ne? Se nebude stát někde. Hajzl. Píčové ti. Jdi zablíkám do ksichtu, počkat. No jasný, hehe. Jdi zablíkám do ksichtu, ty hajzle. Co potom budeš dělat, ha? Jedna, dobrý, ale nebudu se tím, jo. Zatěžovat klíče! To je čurák, vole! I zmrde! I zmrde, vole! Hej, ty kroky, to je mega nepříjemný. Fakt jako reálně, ty vole. Unlock the door? Otevři to! Do prdele! No. Tak tady nikomu fakt ale hráblo. Fakt seriózně tady nikomu hráblo. Takže koš, OK. Co tady? Co jsem to vzal?
ale ty už nám to zase takový lagy, ale začne to. Loading. Takže my jsme žena. No tak to je jasný, vole. Dobrý, všechno. Tím se všechno vysvětluje. Tak. Jo, to už tady bylo napsané, že to je to jete, vole. A já nemůžu skákat, no jo. A ty dveře jsou nějaký nízký na mě, ne? No nic, tak jdeme. Kurva. To je creepy as fuck. Dobře, koupelňa. A proč tady vlastně su? Proč já furt napsaný, že proudly prezent? Bože, tohle není dobrý. Co to? Ne! Takže my musíme sbírat ty lístky. No tak to je v prdeli, I guess. Jedna z 8 pages, no a do píče. Že? Do píče! Ty kurvo! Nech mě! Dání do hajzlu! Ještě ne, zatím mám jenom jednu, ty zmrde. Zatím mám jenom jednu, tak přestaň, nech mě být. Tak. Tady mám další stavenisko. Ten šulin, vole, jsem se úplně posral. Fuj. Jako, proč jsem takový lagy vždycky, když jsem jel tam tím směrem. Kde je? Běž do píče. Kde je? Tamhle je, vole. Buzerant, nech... Zdrhej! Bože! Další lísek. Fakt? No fakt. Super, vole. 2 z 8. To je skvělý. A já teďka mám fakt lagy jak piča, co se děje. Proč kurva nemůžu vzít to auto a nebo jít někam do hajzlu? Proč? Že mu svítí světla, že to musí být v pohodě nastav... Kurva, běž do prdele. Že to musí být nastartovaný a už můžu odjet, ne kurva. Dobře. To je v pohodě. To je další flare tamhle. Jaj, to jsem zase na začátku. Já jsem zase na začátku. Skvělý. Kde je ta fléra? Ne! Jo a hej, našel jsem další, ty vole. On byl tam z druhé strany, to je kadí boudy. Jo, hej, tady jsem nebyl, tady jsem co musel totiž zdrhnout, kvůli tomu šulinovi bílýmu, vole. Ano, je tady. Ty kurvo! Píča! To je zmrt. On tu je, že jo? Hlavně se na něj nesmím dívat. 4 z 8, vole. 4 z 8. Ještě 4. Tak jo. Hej, ty vyslám na první pokus. Fuh, vidím další stránku. Ne, kurva, on tam stojí přímo u toho ten hajzlo. Píča. Já tam nemůžu jít, vole. No jasný, vole, on jde za mnou přímo, to je čura. Tak co, furt jdeš za mnou ty hajzle? Jo, je tam. Kurva, neser! Hlavně se na něj nesmím podívat, ty vole, celý. Nejeď! No běž spíš. To je nějaká, vole, něčo vodová, kurva. Co objevil přímo vedle mě? To mě asi teďka nedá pokoj celou dobu, co? Proč?
Proč ho to zrovna hraju, ty vole, když je noc? Takhle, teď už snad nemůžu jít. Proč kurva hraju tohle, když jsem doma sám do prdele? Proč? Tak, hele, půjdem sem, jestli tady je někde nějaká stránečka. Kurva! Tady je někde nějaká stránečka. Kurva! Do piče! Kurva, to je hajzle, já jsem se dojebal teďka. Ne! Dej mi pokoj! Táhni! Kurva, to je zmrt! To je takovej vyjebanej zmrt! Do píče! Ano, je tady stránka, já to věděl, vole. Ne. Hello there! Dobrý, jsem dead. Nebo ne? No, vole, on se říče čurák portnul přímo vedle mě. Já jsem se na něj ještě podíval. Píča. Tak to jsou dead. Kurva! Ne? Okej, okay, už jsem se trošku sklidnil. Ne! Ne, já se takhle obejdu. Kde je? Nevím kde je, nevím. Táhni! Kurva! Piča, já tohle nechci hrát. To vlastně chci, že jo, jinak bych to na to stejně nehrál. Tady je auto. Tady by mohla být nějaká stránka. Je tady, že jo? Jasně, je přímo tamhle. Ne, dobře, není tady. Jo. Strana. Ber to. Jo, 7 z 8. Ještě jednu. Do píče, jsem se tak svýho stínu. Ještě jednu. Ne! Mrtko! Nech mě. Píča, utíkej, ne ty. Kurva. Už jenom jednu poslední. Hej, to bude tamhle, ne, hovno, tady už jsem pro vás. Hele, jestli budeme ještě z druhé strany, jestli to není. Ne. Do puče! Hoši, to jsou nervy, kurva! Sorry, že tak řvuli, já prostě když mám nervy, ty vole, tak já prostě řvu. Ne! Nech mě! Běž do prdele! Kurvo. Tamhle je ta vodová hlavu. Ale jako, kolem tady už nic není, ne? Ne. Nedívej se. Hele, podle mě, já s Slenderman, ty vole, máme fakt něco společného. Tak seriózně, my dva máme fakt něco společného. A to ty vole, jednu jedinou věc. Když se na nás lidi podívají, musí je okamžitě zdrhat. No a ne, ty vole. Možná, že proto tady mám tak málo lidí vždycky. Takže okamžitě utečou, když spojí na ten můj ksicht. Kurva, kde je ta poslední stránka? Ne! Kde je ta poslední stránka? Kde je? Hej, ty mi neříkám, že to bude někde na stromě, nebo tak něco. Ne! Piča! Já jsem tam viděl, já možná vím, kde je ta poslední stránka. Já jsem tam viděl, přísahám Bohu. Je tady, přímo tady. Tady je! Ano! Mami! Je klid? Ano! Ano! Ty vole! Ty pičo! Co to je? A jo, takhle, já nic nedělám.
Ty vole, já jsem se posral. Mně to teče z nohavic. Seriózně. A teďka se to načítá.